Stacy. First round, první kolo. Hned na začátek máme pěkně ostrou přestřelku, protože tahle ta slovensko-ruská bitva bude určitě velmi, velmi zajímavá. Čeká nás dnes večer 16 zápasů, přičemž 15 zápasů je finálových, to jsou zápasy, které jsou vypsány na 3 dvouminutová kola, pak je tam samozřejmě jeden, řekl bych, vložený česko-italský zápas, ten je na 3 tříminutová kola, ale to bych teď strašně předběhl, protože jsme teprve u prvního zápasu. Je tam Zuzana Gábová ze Slovenské republiky a je tam také ruská závodnice. Zatím minutku před koncem prvního kola je to lehce pro ruskou závodnici, protože u jednoho rozhodčího je to remízka, u dalších dvou je to obodík o 2. Obod, zatím se to vyvíjí nepříznivě pro Slovenku. Je pravda, že i Čekovská bude určitě patřit v tomhletom zápasu. Vystupuje jako favoritka, je to trojnásobná mistryně světa, jak řekl Michal Frapša. Takže Zuzana Gábová to určitě nebude mít lehký, i když ani Zuzana Gábová není žádná začátečnice, je to poměrně zkušená fighterka, ale tady vidíme, že Ruska asi pravděpodobně bude mít navrch, ale uvidíme, necháme se překvapit, stát se může cokoliv. No i když bylo to o 2 bodíky, teď je to obodík a remíza, takže ten začátek přece jenom máme 10 minut, 10 vteřin do konce kola. Teď tento první kolo je v podstatě hodně vyrovnané, i když ty bodíčky tam po jednom jsou o 2 rozhodčích. No a první kolo nám skončilo, zatím, jak jsem říkal, 2-1, 2-1, 2-2. Poháru je Alena Holá, bývalá vynikající kickboxerka. Fighter to the middle, tedy závodnice do středu ringu. Máme tady druhé kolo, samozřejmě také dvouminutové a tenhle ten rusko-slovenský duel. Uvidíme, co nám přinese. Zatím lehce vede ruská reprezentantka, ale myslím, že se bude pokoušet stupňovat postupně tlak. Je to takový ten ruský styl, kdy prostě těží z maximální fyzičky. Teď několikrát dobře zasáhla, zvyšuje bodový náskok. Ty bodíčky tam naběhly, samozřejmě byl tam hezký low kick, byly tam potom další techniky rukou, takže určitě ano, teď správně rozhodčí podle našich názorů. Teď by to mohlo takhle být, byl tam i trefený round kick. Uvidíme, jak odpoví slovenská reprezentantka na tyhle ty techniky rusky. Zatím se zdá, že nenašla recept. Zatím ta odpověď nepřišla a jsme v podstatě v polovině zápasu, protože je to tak, že z druhého kola nám uběhlo už 57 vteřin, takže to znamená, že vlastně budeme přesně v polovině zápasu, z čehož vyplývá, že přechopitelně slovenská závodnice, která teď sice u jednoho rozhodčího je to na remízu, druhého obodíka, u dalšího o 4, ale Ruska stále tahá za další konec provazu. To určitě. Navíc si myslím, že jako lidsky Rusové, že ho vystupňou ten tlak do maxima v tom posledním třetím kole, kde se i nejvíc boduje, protože tam samozřejmě rozhodčí oceňují i lepší fyzickou kondici, pokud je. Už jsme se o těch pravidlech také bavili, že z různých pohledů je to třetí kolo velmi důležité a tam právě přichází vždycky ten vystupňovaný tlak. Přesně tak a je potřeba si nějaký ty síly ušetřit taky do toho třetího kola, ne se vysypat v těch prvních dvou a pak už tam přijít vlastně bez zubej. Vidíme, teď se tam toho nic moc neděje, body nám neskáčou, neviděl jsem taky přesný zásah. No, máme pár vteřinek do konce druhého kola, 5-4. A víceméně v této chvíli nám to kolo skončilo, to znamená, že bodově je to stále pro Rusku. No, u jednoho rozhodčího o 2 body, u jednoho o 3 a u jednoho o bod, ale všichni tři rozhodčí se přiklánějí k ruské reprezentance. Uvidíme, jestli dokáže Zuzana Gábová, odpovědět. Viktoria Čekovská, modrý, poslední kolo, final. No a máme tady tak, třetí závěrečné kolo. Uvidíme. Přesně tak, je to o 2 a o 3 bodíky. To se ještě furt dá dohnat. Zatím se tam nestalo nic, co by se nedalo zvrátit, nicméně Ruska zvyšuje svůj bodový náskok.
a to docela výrazně. A my očekáváme i to vystupňování toho tlaku. Tak, tak, to, co jsme říkali na začátku, a myslím si, že to přijde, i když slovenská reprezentantka se bude snažit na tohleto odpovědět. Krásná levá, ta zase připsala další body. Tahle ta... Pokus o spinning backfist, netrefenej, naštěstí pro Slovenku. Low kick byl trefený a taky byl zabodovaný správně. Takže Ruska zvyšuje tlak, zvyšuje i svůj náskok, tak jak se to dalo očekávat. Nicméně Zuzana Gábová klade odpor, pokouší se tam zvrátit nepříznivý vývoj zápasu, má na to necelou minutu. Nicméně náskok Rusky se zase zvýšil, je to o 4 a o 5 bodů. Je to tak, Ruska je pro tuto chvíli lepší, dá se říct, že naplnila papírový předpoklady. Teď krásně trefený round kick od slovenské reprezentantky, byl taky zabodován správně. No, ale je to stále o 4 body, teď současně od všech rozhodčích, i když teď už jenom o 3. O 3, u všech vzácná schoda o 3 body. Myslím si, že v tuto chvíli budou ty verdikty spravedlivý, teď jsou tady opravdu jenom áčkový rozhodčí, Federace VAKO nebo Asociace VAKO, takže možná, že už se tady nebudeme setkávat s těma podivnýma výsledkama, který jsme tady během těch dvou dnů viděli. Tady se zdá záležitost naprosto jasná. Ale to tak. Toho prvního zápasu Venezuela. A vítězkou se stává